Prokurátor začal svůj závěrečnou řeč takto. Soudruzi soudci, skončilo hlavní líčení proti obžalovanému Robertu a Václavu Barešovým, obžalovaným pro mimořádně nebezpečné trestné činy. Neobvyklost projednávané věci především v tom, že naše socialistická společnost již nezná takový projev nejbrutálnějšího vyjádření občanů ke společnosti. Rok od roku zaznamenáváme trvalý pokles kriminality odpovídající všestrannému růstu naší společnosti. Užíváme-li dosud termín kriminalita, jde ve skutečnosti o zcela jiný druh protispolečenského jednání, než tomu je ve vykořisťovatelské společnosti. Zatímco u nás skutečná kriminalita, vyjadřující hrubé zločinné jednání, je právě v tomto směru na nejvýraznějším ústupu, je tomu ve vyspělých kapitalistických státech naopak. Naše společnost však než je izolovaně od světového dění, tedy ani od těchto kriminálních jevů, a není vinou naší společnosti, že se nám nepodařilo u jedinců překonat vliv a sklony ke způsobu života kapitalistické společnosti. Oba obžalovaní s Milanem Barešem byli právě takovýmito jednotlivci. Poctivá a budovatelská práce pro ně nebyla ctí a samozřejmě mou životní potřebou. Nepřijímali vymoženosti naší společnosti ke vzdělání, ke kulturně a všestranně se rozvíjící osobnosti člověka v socialismu. Vyhýbali se základnímu školnímu vzdělání a raději chodili za školu a pokud byli ve škole, nezapojovali se do učení a ignorovali tento dětský kolektiv. Neměli zájem o získání pracovní odbornosti vstupem do učení a obžalovaný Robert Bareš raději jezdil s rodiči s kolotočem. Já bych se chtěla po těch 14 letech dozvědět teda pravdu, jednak kvůli sobě, jednak taky kvůli svému synovi, kterému v té době byly 2 roky, dneska mu 16. Tak bych se to taky chtěla dozvědět, jak to vlastně skutečně bylo. Jak vlastně ta akce popravdě probíhala a kdo vlastně má podíl viny na smrti mého muže. Odjížděl a hledal zapalovač. Nemohli jsme ho najít, tak odešel bez něj. A já jsem mu ještě z balkonu mávala, jako loučili jsme se. Potom, když odjel, tak vlastně můj první pohled nějak náhodou teda padl na ten zapalovač a když jsem říkala, je, to musím říct, že jsme to teda hledali a najednou je tady. No a vlastně i jsem měla takový pocit, že jsme se loučili i nějak víc, nebo já nevím, jako možná jsem si to pak namlouvala, nevím. No, jenomže bohužel vlastně od té doby už jsem ho nikdy neviděla. Sleduju v podstatě výpovědi svědků a snažím se z toho si poskládat nějakou mozaiku, abych si teda udělala vlastní úsudek, jak to tam asi bylo, no nevím. Jako nevím i, jestli dělám dobře, že teda, když jsem se snažila leta na to zapomenout, se dneska do toho vracet. Obdržel jsem vaše předvolání, abych vypovídal jako svědek, je mi záhadou, jakým způsobem jste k tomuto dospěli, ale přesto určité tušení mám. Je mi velice trapně, ale musím vám popravdě sdělit, že o incidentu nic věrohodného nevím. Pokud tedy to, co jsem se dočetl z novin, a to, co jsem zaslechl tedy, když jsem se vrátil z vojny domů, tak se spolupracovníci, kamarádi a známí vyptávali, co se tam událo. V tu dobu jsem byl ještě poněkud mladý, chtěl jsem na sebe upoutat pozornost, tak jsem řekl, že jsem u toho byl. Jak teď vidím, pozornost jsem na sebe opravdu upoutal. Vyprávěl jsem a líčil celý incident, aby to vypadalo jako na Divokém západě, s tím, že jsem se tam též zúčastnil, což není pravda, vykřičník. Na této pohraniční rotě jsem totiž vůbec nesloužil, tím pádem jsem se nemohl ani incidentu zúčastnit, což si můžete celkem lehce zjistit. Proto vás žádám o zproštění svědecké výpovědi. K líčení bych stejně nemohl z rodinných důvodů přijet, protože jsem momentálně rozvedený a žiju pouze se svou dcerou, která je 10 let a nemůžu ji dovolit si nechat ji bez dozoru. Děkuji za kladné vyřízení. Kokeš Vladimír. Takže to je ten zítřejší svědek. Za... Jak byl Milan propuštěný z výkonu trestu, tak jel
autobusem a zrovna jsem mluvil o únosu letadla. A ten řidič řekl, že byl někdo unes, takže byl kam bych chtěl. A mylem přišel domů, tak jsme si bavili o tom. A ptal jsem, jestli bych šel jaký na zápas, že slyšel toho šofera, že byl jako někdo unes, že byl. A tak jsem řekl, že jo. A tak přijeli k nám do televize do baráku s Robertem. A tak jsme se dohodli, jako, že to uděláme druhý den v pondělí. Vzali jsme si zbraně a šli jsme k autobusu. Měla namířil na šoféra, aby otevřel dveře, ten řekl, že to je otevřený. Tak jsem vlesel do autobusu Robert a potom Milan. No a Robert řekl šoférovi, aby autobus otočil a jel na západ. A on si myslel, že si dělá srandu. Robert vystřelil z malorážku do vzduchu. A tak šofér řekl, že pojede. Tak jsme jeli a když jsme přijeli k hranicám, tak jsme vypustili asi 3 studenti, aby oznámili policajtům, že jedeme na hranice, aby nám bylo umožněn přejezd. Když jsme tam přijeli, jak jsme zastavili tak 50 metrů před závorou, já šel, rozbil jsem přední okno, vytřelil jsem 2 rány do vzduchu pro výstravu a žádali jsme, aby nám byly otevřeny závory. Pak vystřelil Milan ze dveří a vojáci nás sdělili, že nemůžou nic dělat sami, že musí volat do Prahy. Tak volali do Prahy a tam řekli, že přijde nějaký zmocněnec, aby jsme čekali. Tak ještě Milan vystřelil párkrát přes elektrické dráty. Pak nás sdělili, že přijel generál poručík Šádek. Když jsme s ním vyjednávali, nám řekl, aby jsme rukovým propustili, že bude s náma jednáno jako rovný s rovnýma. Tak jsme řekli, že ne, že by nás postříleli. Tak řekl, aby jsme pustili čas před závorou a zbývající čas, až nám otevře jednu závoru. Tak jsme řekli, že ne. Tak říkal, že zase bude volat do Prahy a řekl, aby jsme čekali 2 hodiny. Tak jsme čekali 2 hodiny, že se nemůže dovolat, říkal. A po 2 hodinách nám sdělil, že nám otevře závor, že tam můžeme vjet. Tak nám otevřel závoru. Než nám otevřel závoru, tak jako poplakový signál ze samopalu vystřelil voják pod autobus, prostřelil na palubní desku chladič a tu jednu študentku vstřelil. Střelilo to do nohy, tak jsme Šátkovi říkali, že máme prostřelený chladič, že nám to jako pesák postřel, že budeme odpočívat. Tak říkal, že jo, tak nám otevřel tu závor, my tam vjeli, odnesl za náma autem s megafonem, my jeli, furt tam křičeli, aby jsme zastavili, tak my zastavili až u ty závory, tak jsme vypustili studenti, potom přišel jeden důstojník, koukal, zeptal se, jestli můžu podívat do autobus, jestli je to prázdný. Tak jsme řekli, že jo. Tak on sám nahlíd. Odešel, zavřeli si dveře a otevírali nám závoru. A měli a do té závory jsme narazili. Tak řidič couv s autem, s autobusem. On to otevřel a než jsme se rozdělili, tak jsme utíkal na zadní sedadlo. Tam mu zůstal. Já byl u dveří a Milan u předního skla, po pravé straně. Když jsme vyjeli, tak řidič říkal, že tam jsou nástrojové pasy, tak Milan říkal, aby jel furt. A pak nás dělal, že tam je tank, tak Robert si koukl kroz okno přední a říká, že tam je. A Milan říkal, aby jel furt. Tak jsme jeli, jsme přijížděli k 50 metrů k tomu obrněnému vozu, začala palba do předku autobusu. Tak já utíkal dozadu, jak je štrka lavice, siskovat, tak už jsem dobíhal dozadu, když jsem slyšel, jak ona dodělává. Potom jsme narazili do skotu, a to palba to byla furt, byla asi 2 minuty.
A pak jsem padl do bezvědomí, pak... A pak už je tady fotodokumentace, která se týká tedy příjezdu k tomu pomezí a toho místa prvního, kde ten autobus stál před tou první závorou a ten prostor OPK. Tady konkrétně je nástraha, jak se uvádí, to bylo položeno do cesty tomu autobusu ještě předtím, než přijel k tomu transportéru, takže píchl ty pneumatiky. A tady už je tedy ten autobus, obrněný transportér, nějaké ty zbraně. Pak je tady ten autobus podrobně a to už je právě na tom místě velitelství té chebské brigády, jak o tom se zmiňoval ten dnešní svědek, pan Koranda. Pojďte sem dopředu, pane svědku, občanský průkaz. Děkuju, tady se postavte do toho řečniště. Tak si napíšeme, dostavil se jako svědek doktor František Koranda. Generál je jako na čísle listu, pardon, generál je ověřený dle OP číslo 637. Já jsem se přihlásil proto, že jsem z toho tisku jsem jaksi shledal, že vedoucí činitelé ministerstva vnitra svalují jakékoliv rozhodování na úředníky nebo důstojníky pohraniční stráže, kteří tam v tomto okamžiku zasahovali. Vím, že jakýkoliv zákrok nebo jakékoliv opatření v té době teda prováděné bylo realizováno na pokyn teda centra, bych tak řekl, na ministerstva vnitra. Když jsme od autobusu přišli, tak tam ještě tělo toho toho pachatele tam leželo, jo, tam ještě vlastně jsme museli teda to tělo vynést ven a zařídit teda odvoz do pohřebního ústavu. Prakticky ty konkrétní pokyny byly tlumočeny z Prahy. Jo. Nevím kým, ale mám pocit, že to musel být nejméně náměstek nebo přímo teda ministr, jo, protože ten tón, jak mluvili s tím telefonem, prostě to bylo jasné, že mluví s někým hodně vysoko. A ten doktor Meval, ten k tomu měl takový jako připomínky, jako že zapotřebí teda jako udělat tak, aby třeba pachatele neodešli, to vím, že tam ten, já říkal tu takový ten bonmot, že by nám unášeli pachatele, takové funkcionáře ze sluzí. Svědek uvedl, že když pan Mewald uváděl, že se ti pachatelé nesmí pustit, tak k tomu dodal, že takhle by potom pachatelé mohli unášet i funkcionáře ze schůzí. To, co se psalo v tisku, nebo co se říkalo v novinách, tak byla vlastně ta verze, že mého muže zabil ranou do zad jeden z únosců, který vlastně pak byl zabit taky v té přestřelce. Ale jako, když jsem se nad tím logicky zamyslela, tak mi to nešlo nějak dohromady. Vlastně jsem si říkala, proč by si oni zastřelili člověka, který vlastně jediný je mohl převést. Jim šlo to dostat z toho studenty, ale mýho muže ne. Že vlastně tam šlo to, aby ten autobus se za ty hranice nedostal. A jestliže se tam obětuje jeden člověk, to už na to nikdo ohled nebral. Chci ale říct jedno. Způsob ochrany a řešení tohoto nebyl proti němu vznesen nikde námitek a inspekce ministra vnitra, tedy moje inspekce, nedostala žádný podnět od nikoho v tom směru, že by bylo použito neadekvátní prostředky. Čili já na to musím odpovědět, že byly tedy použity prostředky adekvátní.
A nebo tedy nebylo nic známo o tom, že by byly použity nervy. Musím říci, že podle mých informací byly použity prostředky a reklamy. Robert před popravou si s někým neloučil, jako napsal dopisy, a pak přestal psát, a pak napsali v novinách, že byl tady smrtě vykonán. No, v 79. 6. na Mikuláš. Když jsme sem poprvé přišli, jako jo, tak ten mechanismus veškerý tady nebyl. Ano. Mám to převést, tady tohle stalo. To se dá vytahovat, takže vlastně v podstatě není vidět nic, jo. Jenom, že jsme to našli vevnitř, tam v tom obrovském trezoru, teď jsme to dávali tak dlouho dohromady, až se nám to povedlo smontovat a připravit tak, jak to je. Vlastně v podstatě ten odsouzenec stál na tom propadlišti. Já vám toto propadliště zatáhnu, abyste viděli, co to uděláte. Jo, v podstatě to velice jednoduchý ten mechanismus, nic na tom není. My jsme taky hledali, že tady bude nějaký monstrum nebo něco a v podstatě nakonec jsme zjistili, že je to strašně jednoduché. Tady potkávám paní Novákovou, tady jich vidím, tak je to blbý, že jakože tam zahynul ten manžel její. Protože vidím, že jako kvůli nám, že přišla o manžel. Že kdyby jsme jako neunesli, tak by manžel žil. Z toho, že potkávám u soudu jednoho z Barešů, tak nemám moc dobrý pocit. I když bych teda, i když by se dejme tomu objasnilo, že teda mého manžela nezabili, tak stejně se nemůžu zbavit pocitu, že teda vlastně, kdyby ten únos nespůsobili, tak to vlastně se nemuselo něco takového stát vůbec. Takže tenkrát vlastně, když se to stalo, tak ve mně byla hrozná, jako hrozný zoufalství a zloba teda, nenávist taky, takže v tu chvíli bych asi je trestá všecky smrti. Dneska po těch letech už se na to dívám zas jinak. Hlavně si myslím, že jsou tu i další, který mají na tom podíl viny a který by asi před tím soudem měli stát.